Ahoj děti, podíváme se na stranu 55, jednoduché konstrukce pomocí kružítka. Dívám se na první rámeček, přenášení úseček pomocí kružítka. Je zde podrobný popis, pojďme se podívat na video. Přenášení úseček pomocí kružítka. Máme úsečku AB. Přímka, jeden krajní bod, druhý krajní bod, úsečka AB. Narýsujeme polopřímku CD. Takže přímka, počáteční bod C a bod, přes který polopřímka běží. Polopřímka CD. Vezmeme kružítko, zapíchneme jej do bodu A a nastavíme na něm délku úsečky AB. Výborně. Tak, teď máme v kružítku délku úsečky. Délku na kružítku neměníme. Kružítko zapíchneme do bodu C a opíšeme část kružnice tak, abychom protnuli polopřímku CD, vznikne bod E zde. Výborně. Úsečku AB jsme přenesli na polopřímku CD a vznikne úsečka CE platí, Úsečka AB je shodná s úsečkou CE. A když platí, že jsou tyto dvě úsečky shodné, tak vlastně platí, že ta délka úsečky AB se rovná délce úsečky CE. To je vlastně to přenesení úsečky že vznikne další úsečka, která je stejně dlouhá, čili je schodná. Takže dokázali byste přenést nějakou úsečku pomocí kružítka? Já si myslím, že ano.